centrální podforium. A už se mrkněte na tu mašičku, pojďte všichni sem podforium, protože tady se bude odehrávat. Takže já jsem nahoru na podium zvu pána, který má více než 30 mašliček. Pojďte tady takhle bokem. Pán, který má více než 30 mašliček, pojďte za mnou. Tam už vidím krásně věnčeného pána. Tak, pozveme si nahoru jenom 4 pány, tak spěchejte, spěchejte. Pojďte, pane, pojďte, tak dobře, tak snižuji. 20 mašliček, kdo má 20 mašliček, pojďte sem nahoru. Buďte touto stranou, nebo tady bokem. Zprava, zleva. Tak, dobře, dámy, to jste teda moc nevyráběli doma. Tak 10 mašliček. Pánové, kdo má 10 mašliček, pojďte nahoru. Jste šikovní sportovci, pane, upadla vám jedna mašlička, kdyby vás mohlo stát hlavní cenu. Tak, a dosti, pojďte, pojďte, pojďte nahoru. Tak, už je pozdě, už tady máme 5 chlapánů, již je dosti. Pane, to neplatí v téhle nic, to neplatí, musíte být ověnčené. A proč si to sumnáváte? Tak, přátelé, takže já zopakuji, co dostane vítěz. Všichni dostanou nějakou drobnost, nějakou sladkost, oni se mohou dovolit. U propisovačku, samoletku, taneční školy vynahy. Ale vítěz je vždycky jenom jeden, takže pánové, ten, který zvítězí, ten, který bude zvolen dámami, ten získává ošetření ve vlasovém studiu Glanz a to si může vybrat večerní účest, menír, cokoliv. Vyhrává překrásné hodinky pánské od firmy Protax, získá dortu, získá šerpu a hlavně získá volný vstup do pokračovacích bronzových tanečních. Takže domnívám se, že už tady u mě je pán na 6. místě. Tak já je potřebuji otočit, nebo půjdu klidně z druhé strany, nemám problém. Tak, zatleskáme našim finalistům, nejoblíbenější muži dnešního večera. 4 budou smutní, 1 bude jásat. Mladí muži, já poprosím vaše jméno a hlavně školu a prosím odezvu. Takže na 5. místě se umístil pán, který v žádném případě nežíká, chtěla jsem všechny diváky upozornit. Je to mladý muž se jménem? Michal. Sladké na místě. Mašliček jsou různě barevné, takže předpokládám, že je to hodně dá. Jste fakt oblíbené. Jo, takže já vám moc gratuluji. Gratuluji. Tak Terka předá čokoládku. Slečný, si můžete ochutnat. Takže ještě jednou potlesk pro Michala. Na místě 4. se umístil pan. Praťa. Slovanský list. Zatím to vypadá, že tady jiná škola není. Braťo, kolik máte mašliček? Na 11. A od kolika ženských? To je celá červená. To jsou dvě ženské. Od druhou ženské, takže jim poděkujte. Já vám gratuluji. Předávám Mirka drobnost. Pralinky. Pralinky. Tak, gratulujeme. No a už jsme u pomyslné bedny, obrovský potlesk. Na místě 3. se umístil. Onda. Jako gymnázio. Myslím se vám, že tady někdo nebude zastoupeno. Tondo, tak o kolik mašliček? O 2. O 2 mašličky, takže já vám gratuluji. Fernet, ale v čokoládové balení. No a druhé místo, prosím, potlesk. Mladý muž jménem? David. David je škola. Slovanské náměstí. A mašliček? 16. 16 mašliček, já vám moc a moc gratuluji. Prosím, Jirku, aby předala.
bomboniéru, propisku, samolepku, obrovská gratulace a prosím fanfáru pro vítěze. Na prvním místě se umístil Filip, škola Biskupské gymnázium. Či takhle pro diváky, možná to bude i na tom videu. To je sama krásná mašinička. Já jsem doporučovala, měla jsem pocit, že jsem hrozně vtipná, že děti ty mašiničky mají připevnit špendlíkem nebo hřebíčkem. A vydále by je tak bezvadný, že to je samá Sikrajecka. Je to, co to je Sikrajecka? Co to je Sikrajecka? Připínáček. To není připínáček. Připínáček je právě ten listováček. To je spínáce špendlík. Já vám každopádně moc a moc gratuluji. Pepi předává šerpu nejoblíbenějšímu tanečníkovi dnešního večera. Celý večer se můžete onosit touto krásnou šerpou. Mirka předává hodinky, pánské hodinky od firmy Rotax. Gratulujeme. Terka předává volný poukaz do hlasového studia Glanz. Předává volný poukaz do bronzových tanečních, předává propisovačku a samolepku a Bára předává dort. Obrovská gratulace! Vítězové, ještě jednou tleskáme všem finalistům, kteří byli nejlepší u svých dám ve volbě nejoblíbenějšího tanečníka. Gratulujeme! Tak, přátelé, my budeme pokračovat dál a to obou stranou kolejnou vezměte květinu a v tomto sále nastává historický okamžik solo pro garde. Takže dámy vedou své tanečníky ke své malince, sami se zatančí se svým tatínkem. Pokud tady na mají tatínka, dědeček, profesor. Každopádně mohou tančit všichni dospěláci v tomto sále, mohou tančit profesoři, opravdu mohou tančit babičky a dědečci, kteří bývají velmi vášní tanečníky. Takže pánové, doprovodte své dámy, ke stolu desetníků a předejte dámy květinu. Navíjte jim rádně, vyzvěte jim tanci a zavěte promenády. Já okamžiku, když se nám zapadí na dnešní parket a rodiči, využijí k tomu, abych vás informoval o nějakých akcích do mě na Jamborově ulici. To je poměrně důležitá informace. Další informace se týká vašich dětí, protože poslední týden v prosinci máme vánoční večer, vánoční bohatý taneční program, takže to opravdu musíte vidět, tam jestli ho chvíli. No a pak mám takové velmi příjemné pozvání pro vás pro všechny. Thank you.
že tanec je generační jazyk. Všimněte si těch nádherných úsměvů, ať to jsou ti mladí nebo ti trošičku starší. Takže je to bezradný a my se zatančíme válčí. Don't say
Takže dámy, která máte více než 30 náhrdelníků, pojďte za námi, ale vy samozřejmě rozhodně si obejděte sál. Teďka běžte tam někdo čekat na dámy. Tak, slečno, pojďte, slečno, tady přede mnou už vás vidím, pojďte si dokola, slečno, pojďte, čtyři slečny. Kdo má 10 náhrdelníků, určitě, slečno, utíkejte tady do hrdy, pojďte, pojďte. Tak. A kolo se uzavírá, je tam Adam, takže pět slečen, když přijde šest, drobnost máme i pro šest slečen. Všichni dostanou nějakou sladkost, všichni dostanou nějakou drobnost, už počítejte. Ale vítězka může být jen jedna, a ta získá všechny hlavní ceny. Je to úprava vlasů v kadeřnickém studiu Glanz, který studí Dominiku. Jsou to překrásné dámské hodinky od firmy Rotax. Je to šerpa, je to kytice, je to volný vstup do bronzových tanečních. A samozřejmě drobnosti, sladkosti. Tak, jak mám tepy seřazené slečky? Hodnotíme dámy, sedm dám, tak si myslím, že by bylo na místě, kdyby jejich ocenění moderoval muž. Takže já vám představuji svého syna, ředitele tanečních školy Dynamic, Adama Šedu, předávám tímto slovo a mikrofon a on už se postará o to, abyste znali vítězky, finalistky dnešního večera. Adame, předávám to slovo. A děkuji za slovo, přeji vám krásný večer. Ten mikrofon budu držet jenom chvíličku, a to z toho důvodu, že si myslím, že Evica tady moderuje úplně báječně, že tady vyhořela skvělou atmosféru. Takže my teďka tady máme postavený slečny, máme jich sedm, takže půjdeme od toho sedmého místa. Slečno, kolik máte náhrdelníků? 10. 10 náhrdelníků, vaše jméno a škola? Hanka a Vídeňská. Vídeňská, tady Vídeňská. Vídeňská, trošičku si pamatuju, jsem učil s Táborskou, kde jsem studoval, že bez maty. Ještě to kolik teda 10 máme, tak můžu poprosit předání ceny, tady aspoň drobnosti od nás, já mám gratulit každopádně. Slečna nebo hnedka, půjdeme na vás, vaše jméno? Marina. A z jaké jste školy? Gymnázium. Eko Gymnázium, máme tady Eko. Eko se hlasí, že ozývá, to je fajn. Kolik máte náhradníků? 11. A my jdeme na místo páté, takže slečna. Petra. Slečna Petra. A z jaké jste školy? Táborská. Táborská. Takže Táborská, tak výborný. Táborsko zdravím. Studoval jsem tam 7 roku. Kolik máte, Petro, náhrdelníků? 13. 13, takže zase nový. Potlesk, já vám gratuluji velice. A předáváme čokoládku, budeme trošičku mlsat asi, odradina, výborně. A pozor, to je takový to malý tramparada, bramborová medaile, asi si, že potěší každopádně. Takže slečna. Pája. Slečna Pája ze školy. Slovaňa. Slovaňa. To jsou bez hlavy. Takže slečno, kolik máte tím náhrdelníků? 14. To je zase vajdečku, 14 potlesk, já vám gratuluji velice. Čtvrté místo předáváme zase drobnosti. Tak, já uhnu, abych nezavazel. Dámy, pánové, jdeme teďka na třetí místo. Co znamená takový ten pomyslný stupínek. Slečna s jménem? Kristýna. Kristýna ze školy? Slovaňa. Slovaňa, kopie. Kristýna. Kristýno, kolik náhrdelníků?
20, tak tam je poskok trošičku, takže gratulace ode mě, krásný třetí místo. Slečna je tedy, a ne samozřejmě ona oblíbenou taneční sístě. A jdeme dál, takže tady vím počet náhrdelníků, nebo jsem to počítal, ale nevím jméno slečny, odkud je. Šárka. Šárka. Jako gymna. Jako gymna. Což ještě větší rozdíl, a gratulace. Zeptám se vás, toto druhé místo, který je ze standardních tanců váš tanec nejoblíbenější? Ze standardu to taky ten valčík, vals, quickstep tango. Vals. Já myslím, že vals je docela oblíbený tanec, obrovský potlesk, slyšená na druhé místo. Takže fanfára pro vítěze. Vědí, která má šerpu, takže Radim přichází s šerpou. A já ještě musím jít na zpověď, můžeš rovnou předávat. Takže slyšel vaše jméno a škola teda, klasicky. Zuzana a Zbiky. Zbiky. Tak doufám, že to bude pokračovat a teďka náhodou je to celá řada. Já tady vidím osobně.